Dobrý den, ráda bych vás všechny přivítala na dnešním webináři. Moje jméno je Jitka Hořáková a webinářem vás dneska provedu. Hlavním tématem tohoto webináře je rozšiřující balíček Optimum Plus, který jsme v posledním období doplnili o 4 nové funkce. Ty si dnes ukážeme jako první v pořadí, plus si samozřejmě projdeme i zbytek funkcí v balíčku Optimum Plus a na závěr bych vám chtěla v krátkosti představit náš nadstavbový modul Hlídač práce. Tak, co to vůbec Optimum Plus je? Optimum Plus je nadstavbový balíček, který rozšiřuje základní verzi našeho systému o speciální moduly a funkce. Ty vám můžou pomoci hlavně v efektivnění organizace práce ve vaší kanceláři a také v automatizaci běžných činností, které v souvislosti s insolvencí realizujete. Balíček jsme do systému nasadili letos na jaře. Zpočátku obsahoval 6 funkcí s tím, že postupně balíček rozšiřujeme o další funkčnosti. Těmi nejnovějšími jsou ověření ID datové schránky, automatické upozornění na zveřejnění právní moci, sploštění elektronického formuláře do PDF a zobrazení odeslaných e-mailů bez přílohy v přehledu modré lišty, to znamená v záložce odeslané e-maily přímo v detailu toho konkrétního řízení. Tyto 4 nové funkce vám ukážu jako první v pořadí, plus, jak jsem zmiňovala, ukážeme si samozřejmě také zbytek stávajících funkcí toho balíčku Optimum Plus a jak jsem zmiňovala před chvíličkou, na závěr webináře bych vám chtěla ukázat nadstavbový modul Hlídač práce, který teda není součástí balíčku Optimum Plus, nicméně chtěli bychom rozšířit povědomí o jeho možnostech. Tak, první funkcí, kterou si představíme, je funkce ověření ID datové schránky. Pokud má dlužník nebo případně třeba věřitel datovou schránku, chce se po vás, abyste s ním komunikovali právě skrze datovku a ta funkce ověření ID datové schránky vám pomůže zjistit, zda ten konkrétní subjekt, to znamená dlužník nebo případně věřitel a podobně, se kterým pracujete, tak datovku jestli má a pokud ano, tak vám ji přímo umožní načíst. Systém se připojí skrze přístupy, které používáte v modulu datová schránka a na základě buď to IČA, případně kombinace jména a data narození vyhledá ten požadovaný subjekt v adresáři datových schránek. Tu funkci ověřování ID datové schránky můžete využívat na více místech v systému. Pokud vám ukážu, kde konkrétně, tak pokud půjdu přímo do konkrétního řízení, tak jedna z možností je přímo záložka subjekty v modré liště, kde máte evidovány vždycky dané subjekty toho konkrétního řízení. Zde buď můžu u konkrétního subjektu, a je úplně jedno, jestli se jedná o dlužníka, případně věřitele, nebo třeba plátce příjmu, dát ikonkruhy upravit. Tím se prokliknu přímo na kartu s informacemi k osobě toho subjektu a přímo v řádku ID datové schránky přibylo nové tlačítko načíst ID datové schránky. To tlačítko budete mít k dispozici také v případě, pokud v záložce subjekty tlačítkem plus zadáváte nový subjekt, to znamená i tady v řádku ID datové schránky mám nové tlačítko načíst ID datové schránky k dispozici. To tlačítko máte potom k dispozici rovněž přímo v dialogovém okně detail subjektu. To dialogové okno otevřete přímo kliknutím na název toho subjektu, to znamená, pokud jsem přímo v záložce subjekty, tak můžu přímo kliknout na název toho konkrétního subjektu, systém otevře dialogové okno s informacemi k osobě tohoto subjektu. Dále můžu například kliknout přímo v pravé postraní liště na název dlužníka. Opět se mi otevře dialogové okno. Pokud bych například klikla v záložce přihlášky na opět název, v tomto případě věřitele, tak mi systém opět otevře dialogové okno s detailem k tomuto subjektu a dále samozřejmě, pokud bych klikla například v té úplně hlavní záložce insolvenční případy, případně oddlužení splátky opět na název dlužníka, tak mi systém otevře stejné dialogové okno. Zde v tomto dialogovém okně, pokud bych dala symbol tužky v tom úplně horním oddílku subjekt, tak mi systém otevře dialogové okno. Zde opět mám řádek ID datové schránky a u něj tlačítko načíst ID datové schránky. Aby to tlačítko bylo zobrazeno, tak je zapotřebí mít propojenou ostrou datovou schránku se systémem, a to právě skrze modul datová schránka v oranžové liště.
Po kliknutí na to tlačítko načíst ID datové schránky vyhledá systém v adresáři kontaktů v prostředí ostrých datových schránek ID datové schránky subjektu, buď to podle jeho IČA, případně podle kombinace názvu subjektu a jeho data narození. V případě, že systém ID datové schránky vyhledá, tak vám přímo v dialogovém okně zobrazí výsledek. Pokud by ID datové schránky nevyhledal, tak vás v dialogovém okně opět upozorní informací, že datovka se nepodařila vyhledat. V tomto dialogovém okně budou kromě datovky uvedeny pro kontrolu také další údaje k tomu subjektu, jako například název, IČO, případně datum narození. A pokud přímo kliknu na tlačítko Vybrat, tak mi systém propíše tu datovku do odpovídajícího řádku. Úpravu poté potvrdím tlačítkem Uložit a mám takhle zafixovanou přímo datovku toho daného subjektu. Jinak tu funkci ověření datové schránky můžu potom využívat ještě i na dalších místech v systému. Pokud bych například byla v záložce přihlášky, tak můžu tuto kontrolu využívat například v rámci zpracování postoupení, kdy potřebujete vyhledat nového věřitele. I tady je potom řádek ID datové schránky, včetně tlačítka k dispozici. Tlačítko je k dispozici jak při zpracování postoupení celé přihlášky, jak při zpracování hromadného postoupení, tak v případě zpracování dílčí pohledávky nebo zpracování postoupení dílčí pohledávky konkrétního věřitele. S tím tlačítkem se potom dále můžete setkat například v modulu načítání výpisů při zakládání plátce příjmu a dokonce to tlačítko máte k dispozici i v záložce Majetek. Pokud u konkrétního majetku dám ikonu ruky upravit, tak při zaevidování nového znalce, případně třeba osoby uplatňující práva k majetku, to znamená kartička práva jiných osob, a nebo dále žalobce v případě extinační žaloby, můžu to tlačítko opět využít. Dále v tom majetku nebo záložce Majetek tlačítko můžu využívat například při zadávání druhu majetku finanční majetek, případně příjem dlužníka, v nichž také můžete zaevidovat plátce příjmu a i tam to tlačítko bude k dispozici. Další z funkcí, která je součástí balíčku Optimum Plus, je funkce automatické upozornění na zveřejnění právních mocí. U zveřejnění právních mocí na ISIRu se poměrně často stává, že bývají právní moci zveřejněny zpětně, to znamená například dneska soud zveřejní právní moc s vyznačením například 1.8.24. Systém umí hlídat zveřejnění právních mocí, a to konkrétně na 2 místech. To znamená v záložce insolvenční případy, kde máme k dispozici tlačítko událostí ISIR, tak máte sloupeček hlídat právní moc a tento sloupeček máte k dispozici i v záložce insolvenční rejstřík a v druhé úrovni podzáložka filtrování rejstříku a i zde je sloupeček hlídat právní moc k dispozici. Tento sloupeček nebo tyto sloupečky můžete využívat nehledě na balíček Optimum Plus s tím, že vždycky zapotřebí tu konkrétní událost, to znamená třeba například usnesení o úpadku nebo usnesení o schválení konečné zprávy u toho konkrétního dlužníka vyhledat, tento checkbox si označit a systém poté začne sledovat zveřejnění právní moci. Pokud byste měli balíček Optimum Plus, tak už nemusíte tady ty jednotlivé události v okně události ISIR, případně tady v té záložce filtrování v rejstříku u každého řízení postupně vyhledávat a manuálně označovat, protože ta funkce automatického upozornění na zveřejnění právní moci umožňuje vybrat si skupinu událostí ISIR, to znamená třeba například ať už usnesení o schválení konečné zprávy, usnesení o výtěžku nebo o vydání výtěžku zajištěnému věřiteli, usnesení o schválení splátkového kalendáře a podobně. A pomocí této skupiny událostí bude systém následně od okamžiku nastavení sám automaticky hlídat nově zveřejněné právní moci v každém řízení, které máte v systému evidováno. Ty skupiny událostí v systému nejsou novinka. Skupiny událostí ISIR můžete už nějakou dobu využívat, a to konkrétně v rámci funkce e-mailového upozornění na zveřejnění těchto událostí v rejstříku ISIR. A tyto skupinky můžete
právě tuto skupinku klidně použít nebo si ji vybrat. Další možností je samozřejmě si vytvořit nějakou svoji novou skupinu událostí, u níž chcete zveřejnění té právní moci hlídat, případně můžete využít skupiny událostí, které má v sobě systém předpřipraveny. Ty skupiny událostí ISIR si můžete vytvořit jednak sami pro sebe, a to přímo v odkaze úplně vpravo nahoře, jak je odkaz změna účtu. A na kartě základní údaje je úplně vespod oddíleček skupiny událostí ISIR. A nebo v případě, že například v rámci spolupráce v celé kanceláři si chcete vytvořit pro použití všech kolegů, kolegyň nějakou unikátní skupinu událostí, tak další možností je jít do záložky nastavení v oranžové liště, druhé úrovně pod záložka licence a zde úplně vespod je opět oddíl skupiny událostí ISIR. Takže v první řadě potřebujeme vytvořit nebo mít definovanou tady tu skupinku událostí ISIR. Tu novou skupinu vytvořím tlačítkem plus, pokud bych potřebovala, s tím, že já to aspoň v rychlosti naťukám. Pokud bych například chtěla sledovat zveřejnění právní moci u dokumentu usnesení o schválení konečné zprávy, tak tímto krokem jsem si tu skupinu vytvořila. Samozřejmě platí, že tu skupinu si můžu kdykoliv upravovat, to znamená přímo symbolem ruky, pokud kliknu, tak tam můžu doplňovat, případně odebírat další typy událostí. Ta samotná funkce automatické upozornění na zveřejnění právní moci je nastavitelná pro každého uživatele licence a aktivujete si ji přímo pod svým přihlášením v odkaze změna účtu a tentokrát kartička základní nastavení, kde tady máme přímo řádeček zasílat upozornění na zveřejnění právní moci. V té rolečce mám na výběr jednak systémové skupiny, to jsou skupinky vše případně změny v přihláškách a dále tady uvidím skupiny, které jsem si vytvořila buď já na té kartě základní údaje, anebo je máme centrálně vytvořeny v rámci celé licence. Pokud konkrétní požadovanou skupinu zvolím a dám tlačítkem uložit, tak mám nastaveno tady to automatické hlídání zveřejnění právní moci. Dle této nastavené skupiny událostí dojde následně v okně jak události ISIR, to znamená úplně té hlavní záložce insolvenční případy, pokud zobrazím tlačítko událostí ISIR, a dále samozřejmě přímo v oranžové liště, jak je záložka insolvenční rejstřík a tam pod záložka filtrování rejstříku, tak u nově zobrazených relevantních typů událostí k automatickému dooznačení checkboxu právě v tom sloupečku hlídat právní moc. To znamená, vy už nemusíte nic zaklikávat, systém v okamžiku, kdy je u té konkrétní události nebo se zobrazí ta konkrétní událost, kterou máte v balíčku definovanou, tak u ní sám automaticky ten checkbox označí. V případě potřeby můžu u požadovaných událostí ten checkbox samozřejmě vykliknout, následně už potom ale nedochází ze strany systému k nějakému opětovnému dooznačení checkboxu. Po zveřejnění té právní moci na ISIRu u té konkrétní události na tu skutečnost budete upozorněni formou e-mailu, a to nejpozději do 2 hodin. To upozornění vám bude zasláno na e-mailovou adresu, kterou máte evidovánou v odkaze změna účtu. A na kartě základní údaje buď se jedná o e-mail v řádku e-mail 2, pokud tady tento e-mail nebude vyplněný, tak vám systém pošle to upozornění na e-mail číslo 1. Jinak to hlídání zveřejnění právních mocí pro jednotlivé události si můžete samozřejmě zapnout rovněž manuálně, to znamená úplně klasicky v tom okně události ISIR, pokud si konkrétní checkbox zakliknu, tak to jde samozřejmě i manuálně. Tak, další funkcí, kterou si ukážeme, tak je sploštění elektronického formuláře do formátu PDF. Já už půjdu do nějakého konkrétního řízení. Tak a půjdu rovnou do záložky elektronické formuláře. Dalším z přírůstků, jak jsem říkala, je funkce sploštění PDF, která umožní z elektronického formuláře vytvořit
jeho kopii ve formátu plochého PDF, to znamená PDF bez datové vrstvy. Takto převedený elektronický formulář už sice není možné dále upravovat, ale je možné s ním pracovat jako se standardním PDFkem, na které jste zvyklí například v modulu korespondence. Výhoda takto sploštělého formuláře spočívá hlavně v tom, že pokud máte například zařízení s dotykovou obrazovkou, to znamená například tablet, tak můžete nechat sploštělý formulář podepsat dlužníkem přímo na přezkumu. Takto podepsaný formulář pak můžete nahrát zpátky do systému, přiložit ke standardnímu elektronickému formuláři a odeslat na soud. Ta samotná funkce nebo rozhraní pro spuštění toho formuláře je k dispozici přímo v záložce elektronické formuláře každého řízení. Kdy pokud nějaký ten formulář vytvořím, formulář si označím, tak mám tu k dispozici přímo tlačítko sploštit PDF. Pokud na tlačítko kliknu, tak mi systém otevře dialogové okno s rekapitulací těch konkrétních formulářů. Můžu samozřejmě, kdybych chtěla, tak si rovnou upravit přímo i ten název toho formuláře. Systém zde automaticky doplňuje za název a spisovku toho formuláře slovíčko sploštěno. A pokud dám tlačítko sploštit PDF, tak systém provede transformaci toho formuláře přímo do záložky dokumenty tohoto konkrétního řízení. To znamená, pokud bych šla přímo do dokumentů u tohoto konkrétního dlužníka, tak zde ty 3 dokumenty mám k dispozici, otevřu je v klasickém náhledu, pokud bych samozřejmě potřebovala. Jak jsem zmiňovala, dokument pak můžete stáhnout například do tabletu, otevřete ho v aplikaci k prohlížení PDF, tam je možné pomocí dotykové obrazovky nakreslit podpis dlužníka a v PDF-ku to potom následně uložíte. Tak, další vylepšení v balíčku Optimum Plus se týká záložky odeslané e-maily, která je už od počátku součástí balíčku Optimum Plus, kdy nově v záložce odeslané e-maily modré lišty se zobrazují e-maily odeslané bez přílohy. Bez ohledu na to, jestli máte aktivní nebo nemáte aktivní balíček Optimum Plus, tak můžete ze systému odesílat e-mailem buď to například přílohy nebo různé dokumenty, a nebo také můžete odesílat e-maily bez připojených příloh, což využijete například tehdy, pokud potřebujete dlužníkovi nebo klidně jinému subjektu odeslat třeba nějaké krátké sdělení bez nutnosti připojování přílohy. Ty e-maily odeslané bez přílohy se doposud zobrazovaly v rámci záložky odeslané e-maily pouze v této záložce v oranžové liště. Díky rozšíření toho systému o možnost nově si určit, ke kterému řízení ten odeslaný e-mail patří, tak se budou ty odeslané e-maily bez přílohy zobrazovat přímo i v záložce odeslané e-maily v modré liště. Ta funkce odeslané e-maily, obecně já se k ní potom vrátím ještě podrobněji, je součástí balíčku Optimum Plus a slouží k poskytnutí souhrnného a detailního přehledu všech mailů, které jste vy, případně vaši kolegové napříč celou licenci ze systému odeslali. V té záložce odeslané e-maily v oranžové liště se zobrazují veškeré odeslané e-maily, ať už s přílohama, případně bez příloh, a v záložce odeslané e-maily v modré liště se doposud zobrazovaly pouze e-maily odeslané s přílohou. Pokud v záložce dokumenty neoznačíte žádný dokument a dáte rovnou tlačítko odeslat, tak vám systém otevře standardní dialogové okno pro odeslání e-mailu. To znamená, pokud tady vyplním odesílatele, vyplním příjemce, můžu doplnit samozřejmě průvodní text zprávy, tak novinkou v tomto dialogovém okně je řádek přiřadit e-mail k případu. V
případě, že odesíláte e-mail ze záložky dokumenty v modré liště, tak bude v tomto řádku odpovídající případ automaticky vyplněný. V případě, že byste odesílali e-mail bez přílohy ze záložky dokumenty v oranžové liště, tak ten řádek bude prázdný. Ale samozřejmě můžu pomocí lupičky požadovaný případ vyhledat. A právě pomocí tohoto řádku docílíte toho, že ten e-mail bez připojené přílohy se zobrazí právě v záložce odeslané e-maily v modré liště. Takže pokud tady vyplním všechny náležitosti pro odeslání, dám tlačítko odeslat, tak tento odeslaný e-mail uvidím právě nově nejenom v té záložce odeslané e-maily v oranžové liště, to znamená, tady to byl ten e-mail bez přílohy, ale nově jej uvidím právě i v záložce odeslané e-maily přímo v detailu toho konkrétního řízení. Takže tady se mi nově zobrazil. Jinak ty e-maily můžu odesílat přímo také ze záložky odeslané e-maily v modré i v oranžové liště, přímo skrze tlačítko nový e-mail. Zase platí, že v případě odesílání e-mailu v modré liště ten řádek bude předvyplněný, v případě odesílání e-mailu z oranžové lišty bude řádek prázdný. S případem můžete zpětně propojit také již odeslané e-maily bez přílohy, to znamená, pokud se třeba někdy v minulosti odeslali nějaký e-mail bez přílohy, tak jste schopni si ho dozařadit přímo do záložky odeslané e-maily v modré liště. A to tím způsobem, že si přímo v záložce odeslané e-maily v oranžové liště u toho konkrétního e-mailu kliknete, abyste si zobrazili přímo jeho detail a je tady nový oddíleček případ, kdy pokud sem buď pomocí lupy ten případ najdu, případně můžu rovnou vyhledat pomocí řádku, tak není zapotřebí potvrzovat po jeho vyplnění nebo po vyplnění toho případu dojde automaticky k dopropojení odeslaného e-mailu přímo do záložky odeslané e-maily v té modré liště. To znamená, tady mám nějaký e-mail ze včerejšího dne, 17.9. Prosím o vaše vyjádření. Pokud bych se nyní podívala do detailu toho konkrétního řízení, konkrétně do záložky odeslané e-maily, tak tady se mi ten e-mail dozobrazil uprostřed. Pokud by se mi náhodou stalo, že jsem třeba ten případ omylem připojila ke špatnému případu, tak ho můžu zase odpojit s tím, že pokud si přímo ten e-mail zobrazím, tak tady můžu pomocí popelničky ten e-mail od toho konkrétního případu odpojit. Pokud budete v záložkách dokumenty, ať už modré nebo oranžové lišty, odesílat e-mail včetně připojených dokumentů, to znamená, pokud v záložce dokumenty vyberu nějaký dokument a dám tlačítko odeslat a zvolím formu e-mailem, tak ten řádek přiřadit e-mail k případu zde bude opět k dispozici. Zase platí, že pokud odesílám e-mail s přílohou z dokumentu toho konkrétního řízení, tak ten případ tady bude předvyplněný. Pokud bych odesílala e-mail s přílohou ze záložky dokumenty v oranžové liště, tak ten řádek vyplněný nebude. Nicméně v případě odesílání e-mailu s přílohama není zapotřebí ten řádek už vyplňovat, protože k definici toho nebo k detekování toho, o jaký případ se jedná, tak systém toto rozlišuje právě na základě těch konkrétních příloh. Tak to byly ty 4 nejnovější funkce. A teď se podíváme na zbytek těch už starších funkcí v rámci balíčku Optimum Plus. Začneme ukázkou funkce šablony poznámek, která vám pomůže při práci s poznámkami v modulu správce poznámek. Pokud se podívám na úplně třeba tu hlavní záložku, tak je to tady to dialogové okno správce poznámek. Tohoto správce poznámek máte k dispozici v detailu každého řízení. V tom správci poznámek si evidujete různé poznámky, ať už k osobě dlužníka, k jeho majetkovým poměrům nebo k jeho příjmům, informace k celkovému průběhu řízení, k vyplácení nebo třeba poznámky k věřitelům a podobně.
A hodně kanceláří má ty poznámky organizované do jasné struktury nebo kostry, která se opakuje napříč větším množstvím těch případů. A abyste nemuseli pokaždé pořád do kolečka ty poznámky zadávat manuálně, tak je možné si vytvořit šablonu, která bude obsahovat jednu nebo případně klidně i víc předpřipravených poznámek, včetně třeba případných štítků, pokud je používáte. A tím pádem poznámky z dané šablony pak snadno v podstatě na pár kliknutí vložíte přímo v tom konkrétním řízení. Tu samotnou šablonu poznámek si vytvoříte v záložce nastavení, to znamená, pokud v oranžové liště kliknu na záložku nastavení, v druhé úrovni na podzáložku licence, tak na kartě nastavení mám ve spodní části stránky přímo pod poslední oddíl šablony poznámek. Kliknutím na tlačítko přidat šablonu poznámek, otevřete dialogové okno, tady si doplníte název té šablony, a pokud dám tlačítko pokračovat, tak tady pomocí tlačítka nová poznámka můžu přímo vytvořit buď jednu nebo klidně samozřejmě více těch vzorových poznámek. To znamená klidně tady aspoň v rychlosti něco doplním. Můžu samozřejmě rovnou doplnit štítky. Můžu samozřejmě doplnit přímo text té poznámky. Úplně stejně, jako jste zvyklí v rámci toho správce poznámek, tak můžu samozřejmě používat rozsáhlé formátování, ať už tučné písmo, zarovnání do bloku a podobně, případně hodně zákazníků například používá barevné podsvícení. Tak a ještě tady vytvořím nějakou další poznámku. Tak a uložím. Samotné vytvoření následně potvrdím tlačítkem uložit. Pokud by se samozřejmě stalo, že bych potřebovala tu šablonu upravovat, tak můžu přímo tady kliknout na ikonku upravit a tím můžu upravovat přímo ty konkrétní poznámky přes symbol tužky. Tu šablonu poznámek potom následně můžete aplikovat přímo v dialogovém okně správce poznámek, přímo v tom řízení, kde chcete ty konkrétní poznámky vytvořit. To dialogové okno pro práci s poznámkami ke konkrétnímu případu otevřete. Nejsnadnější způsob je přímo v té úplně hlavní záložce insolvenční případy kliknout na symbol tužky ve sloupečku poznámka. Pokud ten sloupeček nevidíte, tak je možné si ho samozřejmě nastavit přes tlačítko nastavení sloupců, kdy pokud kliknu, tak jedna z těch nabídek sloupečků je to přímo sloupeček poznámka. Takže pokud mám sloupeček poznámka viditelný a kliknu na symbol tužky, tak mi systém otevře přímo dialogové okno správce poznámek, kde ty konkrétní poznámky si eviduju. Pokud bych byla v detailu konkrétního řízení, tak ty poznámky máte k dispozici i zde na více místech. V první řadě i tady, pokud se podíváte na pravou postraní listu, tak je tady symbol tužky. Pokud na ten symbol tužky nebo tlačítko tužky kliknu, tak mi systém opět otevře dialogové okno pro práci s těmi poznámkami a další možností, kterou taky hodně zákazníků využívá, je přímo evidence poznámek i v záložce základní, kde na kartě detail případu máte přímo pole pro poznámku. Tlačítkem plus můžu opět poznámky vytvářet, případně spravovat. To pole poznámka máte potom k dispozici v záložce základní také na kartě údaje o dlužníkovi. V rámci přihlášek ji máte potom přímo v záložce přihlášky rovněž k dispozici. V záložce majetek je pole poznámka také k dispozici, plus je to pole poznámka k dispozici i v horní části modulu ZOPO.
Vždycky platí, pokud ty poznámky si zaevidujete v některé z těch záložek, to znamená, ať už v záložce přihlášky, v záložce majetek, v záložce nebo v modulu ZOPO, tak vždycky ty poznámky jsou centrálně viditelné právě tady v tomto dialogovém okně správce poznámek. Jak vůbec ty poznámky z té šablony dostat? Úplně jednoduše, pokud bych v jakémkoliv řízení například dala ten symbol tužky ve sloupečku poznámka, půjdu na kartičku nastavení a zde je nový oddíl načíst poznámky ze šablony. Pokud zvolím tu konkrétní šablonu, dám tlačítko aplikovat, tak systém přímo tady doplní ty konkrétní moje poznámky. Včetně například toho, pokud bych u některé poznámky si nastavila, aby se mi řadila jako první v pořadí, včetně přidělených štítků, včetně přidělených textů těch poznámek a podobně. Takže jsem schopná jedním kliknutím si takhle do každého toho řízení postupně dostat přímo ty poznámky dle šablony. Takže pokud například tady u pana přihlášeného dám symbol tužky, dám kartičku nastavení, zvolím konkrétní šablonu, dám tlačítko aplikovat, tak systém i v tomto řízení doplní ty vzory těch mých poznámek. Tak, další z funkcí balíčku Optimum Plus jsou náhledy PDF balíčků, kdy ze soudů, případně od jiných subjektů vám často chodí do datovky jako přílohy datových zpráv PDF balíčky. Ta funkce náhledy PDF balíčku slouží k tomu, abyste nemuseli tyto balíčky z datovek stahovat do počítače, abyste zjistili, co v nich je, protože ta funkce umožňuje přímo zobrazit si náhled nebo obsah toho balíčku přímo v systému. Takže jedním kliknutím zjistíte, co je přímo v tom balíčku. Druhým kliknutím jste schopni se podívat přímo i na konkrétní dokument, případně obrázek uvnitř toho samotného balíčku a potom je samozřejmě možné si ty balíčky v případě potřeby stahovat do počítače. V případě, že budete mít ten balíček Optimum Plus aktivní, tak v modulu datová schránka budete mít u přílohy datové zprávy, která je PDF balíčkem, zobrazenou ikonku takového očička. Takže úplně tady nahoře mám první zprávu, dokumenty, spisovka s dovětkem balíček a mám zde zobrazen symbol takového očička. Kliknutím na to očičko otevřete dialogové okno s přehledem souborů, které jsou součástí tohoto balíčku. Můžu samozřejmě, pokud bych se rozhodla, tak tlačítkem stáhnout balíček do počítače, tak balíček stáhnu přímo k sobě do počítače. Jinak v dialogovém okně pak bude u těch jednotlivých dokumentů ve formátu PDF, případně u obrázku v takových těch nejčastějších formátech, jako je PNG, JPEG, JPG, GIF a podobně, tak zde bude rovněž zobrazena ikonka oka, to znamená kliknutím na ní otevřu přímo opět dialogové okno s náhledem tohoto dokumentu, případně obrázku. To znamená, klidně se můžu podívat přímo i na ty konkrétní dokumenty, případně obrázky. To očičko nebude k dispozici přímo u elektronických formulářů, protože to není klasické PDF, nebude k dispozici například ani u Wordu, ale jak už jsem zmiňovala, u těch běžných dokumentů ve formátu PDF-kovém, případně u obrázků očičko bude k dispozici. Ty soubory si potom můžete samozřejmě v případě potřeby, pokud byste chtěli, tak stáhnout do počítače kliknutím na jejich název s tím, že tady samozřejmě u těch balíčků platí, pokud máte nastaveno automatické řazení příloh do dokumentu toho konkrétního řízení, tak samozřejmě systém ten balíček uloží přímo do záložky dokumenty toho konkrétního řízení, anebo pokud někdo z vás využívá manuální řazení přílohy, tak samozřejmě i v případě manuálního řazení systém založí ten balíček do záložky dokumenty toho konkrétního řízení. Také v záložce dokumenty modré, případně oranžové lišty můžete využívat náhled těch PDF balíčků, kdy kliknutím přímo na nálezev toho balíčku, tak tady ho mám. Pokud přímo kliknu na název toho balíčku, tak mi systém opět zobrazí dialogové okno, v němž bude opět uveden přehled těch souborů, které jsou součástí toho daného balíčku a zase platí, že u těch odpovídajících formátů dokumentů pak bude opět zobrazena ikonka očička, kliknutím na ní otevřu dialogové okno s náhledem toho dokumentu, případně obrázku.
Další funkcí je funkce nebo modul nástěnka. V rámci kanceláře nebo v kanceláři si evidujeme poznámky, které nesouvisí s konkrétními případy různými způsoby, ať už třeba špendlíme různé lístky na nástěnky, nebo si děláme poznámky do bločku, do sešitu a podobně. Nicméně tady o ty poznámky můžeme snadno přijít, protože z nástěnky si papír půjčí kolega, už ho nevrátí, poznámky ztratím nebo je omylem vyhodím a podobně. Takže o ty poznámky v té papírové podobě můžu, pokud nejsem pozorná, snadno a rychle přijít. Pomocníkem nebo řešením může být právě modul nástěnka, který umožňuje vytvářet a sdílet si různé příspěvky a soubory napříč mezi uživateli vaší licence. Výhodou té nástěnky v systému je, že si navíc u každého toho příspěvku můžete individuálně určit, kteří ostatní kolegové daný příspěvek uvidí a kteří neuvidí, s tím, že samozřejmě příspěvky můžete vytvářet také sami sobě, to znamená, jsou to poznámky čistě pro vás, nikdo z vašich kolegů je neuvidí. Ten modul nástěnka máte k dispozici přímo v oranžové liště pod záložkou nástěnka. Na té hlavní stránce toho modulu máte k dispozici přehled všech příspěvků, které jsou pro vás viditelné, spolu s tlačítkem pro vytváření a správu už existujících příspěvků. To dialogové okno pro vytvoření samotného nového příspěvku otevřete kliknutím na tlačítko Nový příspěvek. Pokud kliknete, tak se vám zobrazí dialogové okno rozdělené na dvě kartičky. Vytvoření toho příspěvku nebo té poznámky není nic složitého. Do názvu si zapíšete název té své poznámky nebo toho příspěvku. Tak pomocí řádku barevné označení si můžete určit nebo přidělit barvu tomu konkrétnímu příspěvku. V řádku umístit příspěvek jako v první v pořadí si můžete nastavit, aby po vytvoření toho příspěvku se vám zařadil jako první v pořadí, to znamená tady úplně první zleva. Standardně při vytváření těch poznámek se ty poznámky nebo ty příspěvky vytváří jako další v pořadí. To znamená, pokud bych si nezaklikla tento přepínací prvek, tak by se mi poznámka uložila sem za tu poznámku k narozeninám Petra. V dalším řádku příspěvek na nástěnce vidí se aktuálně zobrazuje informace o tom, kolik uživatelů při aktuálním nastavení toho příspěvku ten příspěvek uvidí. V tomto případě ho teď aktuálně uvidím pouze já, protože jsem nikomu dalšímu nepovolila, aby ten příspěvek viděl. Do toho pole obsah můžu samozřejmě zase uvést ten text toho obsahu nebo toho příspěvku. Můžu samozřejmě využívat formátování, to znamená, můžu poznámku stučnit, zvětšit samozřejmě písmo, můžu využívat zase barevné podsvícení, případně samozřejmě barevné označení toho písma, můžu využívat odrážky, číslování a podobně. Můžu samozřejmě sem vkládat můžu sem samozřejmě skládat přímo třeba i webové odkazy, pokud bych chtěla, pomocí tady tohoto tlačítka, a můžu samozřejmě pomocí té poslední sekce přílohy k tomu příspěvku připojit soubory ze svého počítače. Ty soubory připojené k příspěvku pak budou přístupné pouze skrze něj, to znamená, nenajdete jej v záložce dokumenty v modré ani v oranžové liště žádného řízení. Ty přílohy k příspěvku nahrajete buď to uchopením toho příspěvku a přetažením sem do toho pole, anebo případně kliknutím na toto ohraničené políčko. Systém vás přímo odkáže k vám do počítače, kdy si ten konkrétní dokument najdete a sem ho nahrajete. Můžu si samozřejmě doplnit popis přílohy, pokud bych chtěla. Můžu, pokud bych tam těch příloh měla větší množství, tak si je pomocí šipeček seřadit do pořadí, do jakého potřebuju. Pokud nějakou přílohu tam připojím omylem, tak ji můžu samozřejmě symbolem popelničky odebrat. Ten příspěvek na tabuli nemusíte nikomu ukazovat, pokud byste ale samozřejmě ten příspěvek chtěli sdílet
mezi vašimi kolegy, kolegyněmi, tak tu jeho viditelnost nastavíte právě na kartě oprávnění, což je tady ta druhá kartička. Takže pokud kliknu na kartu oprávnění, tak tady v první řadě nahoře uvidím sebe a dále uvidím všechny ostatní uživatele v rámci vaší licence, kdy pomocí těch tlačítek jednotlivých jim můžete nastavit stav, zda tu poznámku uvidí, případně neuvidí. Ten stav bez přístupu znamená, že všichni ti uživatelé tu poznámku nebo ten příspěvek u sebe neuvidí. To znamená, vytvoříte si poznámku čistě pro sebe. Pokud bych naopak nastavila hodnotu pouze vidí, tak všichni nebo případně vybraní uživatelé tu poznámku u sebe uvidí, nicméně ji nemůžou upravovat. Pokud bych těm uživatelům nastavila rozsah oprávnění edituje a vidí, tak to znamená, že všichni moji kolegové ty poznámky uvidí všechny a můžou je samozřejmě, nebo tuhle konkrétní poznámku, tak pardon, řekla jsem to špatně, tuhle konkrétní vytvářenou poznámku uvidí a můžou ji upravovat. Tady ta funkce nebo tlačítko pouze edituje znamená to, že ti uživatelé tu poznámku neuvidí tady v tom hlavním panelu těch poznámek, ale pomocí tlačítka zpravovat příspěvky potom se k té poznámce dostanou a můžou s ní dále pracovat. Takže pokud nastavím tak, jak potřebuju, to znamená klidně nastavím všem, aby tu poznámku editovali a uviděli, a pokud dám tlačítko uložit, tak se mi ta poznámka uloží. Já jsem si ji nastavila tady schválně jako první v pořadí. S tou poznámkou nebo s tím příspěvkem můžu samozřejmě dále pracovat. Když se podíváte přímo na ten samotný vzhled, tak tady rovnou uvidíte ten samotný textový obsah toho příspěvku s tím, že ten příspěvek ani nemusíte rozklikávat a rovnou tady uvidíte ten obsah. Pokud tam máte nějaký odkaz, tak samozřejmě kliknutím na ten odkaz se dostanete přímo na ty stránky, na které ten odkaz odkazuje, nebo na které ten odkaz vás přesměruje. Pokud například ten nějaký příspěvek obsahuje nějakou přílohu, tak přímo v tom lístečku ve spod uvidíte informaci o tom, kolik ten konkrétní příspěvek obsahuje souborů. Pokud bych se samozřejmě chtěla podívat podrobněji na ten lísteček, tak přímo pokud kliknu na název toho lístečku, tak uvidím ten celý text toho sdělení nebo toho příspěvku, protože platí, pokud tam budete mít nějaké dlouhé sdělení, tak se vám zobrazí v takové krátké verzi. Abyste si ho zobrazili, tak je potom zapotřebí si přímo kliknout na název toho lístečku. Tady potom uvidím samozřejmě ten text celý, uvidím tady přímo i ty konkrétní přílohy. Pokud se zase jedná o adekvátní přílohy ve správném formátu, tak si můžu přímo zobrazit náhled toho konkrétního dokumentu a případně si ho třeba stáhnout do počítače, kdybyste potřebovali. A pokud potřebuju s tím příspěvkem dále pracovat, tak můžu buď to přímo kliknout u toho konkrétního příspěvku na symbol tužky, tím se mi otevře dialogové okno pro úpravu toho konkrétního příspěvku, anebo klidně, pokud přímo kliknu na název toho příspěvku, tak i tady mám potom bezpod tlačítko upravit, opět se mi otevře dialogové okno pro úpravu toho konkrétního příspěvku. Můžu samozřejmě příspěvek, pokud bych potřebovala, tak smazat. Ten krok je nevratný, to znamená, pokud poznámku nebo ten příspěvek smažete, tak už ho potom zase nějakým způsobem neobnovíte. Co navíc můžete s tím poznámkem nebo s tím příspěvkem dělat, tak pokud ho přímo uchopíte za ten pravý horní roh, tak si ho můžete přitáhnout do pořadí, jaké potřebujete. To znamená, takhle si můžu ty poznámky navíc ještě různě setřízovat. Takto nastavené pořadí příspěvku je platné pro všechny uživatele, kteří ten příspěvek vidí. To znamená, pokud bych nějaký konkrétní příspěvek přesunula třeba jako první v pořadí, tak jej potom jako první v pořadí uvidí i ostatní kolegové, ale není to vždycky podmínkou, protože samozřejmě ostatní kolegové, kolegyně si můžou vytvářet svoje vlastní další poznámky a příspěvky a dávat si je třeba jako první v pořadí. Pokud takhle si vytvoříte nějaký nový příspěvek a ten příspěvek budete sdílet s vašimi kolegy nebo klidně třeba jenom s kolegou, s kolegyní, tak samozřejmě ten kolega potřebuje
vědět, že mu tam přibyl nějaký nový příspěvek. Já zde mám nachystanou druhou licenci a kolega, kterému ten příspěvek budete sdílet, to pozná tak, že klasicky u té záložky nástěnka uvidí v bublince čísílko s informací, kolik mu tam přibylo nových příspěvků. Pokud přímo na tu nástěnku ten uživatel klikne, tak u těch nových příspěvků nebo u těch upravených příspěvků uvidí takovou červenou čárku, to znamená, tady uživatel na první dobrou pozná, který ten příspěvek je novější nebo který je tam nově přidaný. Pro rychlý přehled a správu všech příspěvků, které můžete jako konkrétní uživatel editovat, tak systém nabízí, nebo ten modul nástěnka nabízí tlačítko Spravovat příspěvky, kdy pomocí tohoto tlačítka můžete například u všech příspěvků nebo všech těch lístků například konkrétnímu uživateli nastavovat nebo upravovat rozsah oprávnění. Můžete potom samozřejmě i tady ty poznámky upravovat. To okýnko je využitelné hlavně pro ty případy, pokud například máte u nějakého štítku nebo u nějakého toho příspěvku nastaveno, že ho nechcete vidět na tom hlavním panelu, ale chcete ho pouze mít možnost spravovat. To znamená, tady byste potom viděli všechny příspěvky, i ty, které nemáte nebo u nich nemáte přímo nastavenou možnost, aby byl ten příspěvek viditelný přímo na tom hlavním panelu té nástěnky. Takže nástěnka slouží k vytváření, k evidenci poznámek. Je hodně zákazníků, kteří v rámci toho pluska tu nástěnku využívají, tak si tam právě například třeba sdílejí různé odkazy nebo různé smlouvy, dokumenty na konkrétní provozovny, které nemůžete mít běžně řazeny například v nějakých dokumentech konkrétního řízení. Mají tam různé pokyny ze soudu, různé další přípisy a podobně. Teď se přesuneme do konkrétního řízení, protože další funkcí, která je součástí toho balíčku Optimum Plus, je hromadné přečíslování věřitelů. A proto musíme jít přímo do záložky přihlášky. Takže já tu zvolím tady pana přihlášeného a půjdu rovnou do záložky přihlášky. Tak, systém při zadávání přihlášky do systému, a to ať už manuálně pomocí tlačítka plus, případně pomocí funkce automatického načítání přihlášek, umí ohlídat nebo umí vás upozornit, že aktuálně zadávaný věřitel v tom daném řízení už figuruje. To znamená, pokud já tady otevřu dialogové okno pro zadání nového věřitele, schválně tady zvolím toho věřitele OSPEN, tak systém přímo tady pomocí hlášky upozorňuje, že tento věřitel v tom daném řízení už figuruje pod číslem 3. Může se ale samozřejmě stát, že si toho upozornění nevšimneme a číslo věřitele neupravíme. V tom případě, pokud takhle tu přihlášku uložíme, tak pokud pokračujeme v zadávání dalších a dalších přihlášek věřitelů, tak máme spoustu těch věřitelů špatně očíslovaných. Tady schválně u toho případu já to mám krásně viditelné, protože už tu mám několik přihlášek věřitelů, kteří se v tomto řízení opakují. To znamená, mám tady například věřitele Vodafone s číslem věřitele 2, poté mám ale věřitele Vodafone s číslem 9, mám tu potom Českou spořitelnu s číslem věřitele 1, Českou spořitelnu s číslem 6 a Českou spořitelnu už tu další nevidím, ale mám tu právě ten OSPEN, kdy jednou ten věřitel má číslo 3 a po druhé má číslo 11. Ten věřitel by měl mít stejné číslo věřitele. Pokud nevyužíváte nebo nemáte ten balíček Optimum Plus, tak je doposud nebo je zapotřebí přímo u toho konkrétního věřitele kliknout na jeden z údajů, buď ve sloupečku číslo věřitele, pořadí přihlášky, případně na to doručení a tady přímo v tom řádku číslo věřitele si to číslo věřitele upravit. Nicméně, jak jsem zmiňovala, pokud uděláte například chybu u nějakého třeba 5. věřitele a pak pokračujete v zadávání dalších třeba 15 věřitelů, tak je celkem náročné postupně nebo zdlouhavé ty přihlášky postupně takhle přečíslovat. Řešením je právě funkce hromadné přečíslování věřitelů, kdy ta funkce hromadné přečíslování věřitelů
vám dává možnost jednoduché správy nad číslováním věřitelů právě v té záložce přihlášky. Ty věřitele buď můžete přečíslovat po jednom, anebo samozřejmě hromadně. Tu funkci naleznete přímo v záložce přihlášky konkrétního řízení. Nad tabulkou je tu přímo tlačítko přečíslovat věřitele. Pokud kliknu, tak otevřu dialogové okno, kdy v tom dialogu při otevření probíhá kontrola nebo systém překontroluje všechny v současnosti zadané přihlášky daného řízení a v případě, že systém najde shodné identifikační údaje u více věřitelů, to znamená například shodné IČO, rodné číslo nebo případně jiné registrační číslo u zahraničních společností, tak tyto věřitele rozpozná jako duplicitní a navrhne jejich přečíslování. Pokud za těmi duplicitními věřiteli existují ještě potom další přihlášky, tak samozřejmě navrhne systém odpovídající přečíslování věřitelů také pro ně. V rámci tohoto automatického přečíslování nebo hromadného přečíslování věřitelů jsou v rámci této funkci ignorovány subjekty s konkrétním IČem, a to konkrétně Úřad práce České republiky, Česká správa sociálního zabezpečení, Ministerstvo vnitra, Generální finanční ředitelství, Generální ředitelství cel a Vězeňská služba České republiky. Je to z toho důvodu, že tyto subjekty se přihlašují sice pod stejným IČem, nicméně pokaždé pod jiným názvem, například Finanční úřad Brno-Venkov, Finanční úřad Hodonín a podobně. Ty všechny systémem navržená čísla věřitele uvidíte ve sloupečku navržené číslo věřitele. Pokud se navržené číslo věřitele bude lišit od toho současného, tak bude svítit červeně a buď můžu klikat na ty čísilka červené, anebo nejsnadnější způsob je přímo nad tou tabulkou kliknout na doplnit čísla věřitelů a systém do řádku nebo do sloupečku nové číslo věřitele doplní nebo přepíše ty nové čísla věřitelů. S tím, že samozřejmě mám možnost, pokud bych potřebovala, tak do toho sloupečku nebo do těch adekvátních řádků ty čísilka vepsat také manuálně. S tím, že ten systém, pokud dám tlačítko uložit, tak sám automaticky ty čísla věřitelů v pořádku přečísluje. Tak další funkcí, kterou si ukážeme, tak je dokumentový koš. Já půjdu do řízení, kde mám těch dokumentů větší množství. Tak a půjdu rovnou do záložky dokumenty. Pokud v záložce dokumenty omylem smažete nějaký dokument, tak o ten dokument nenávratně přijdete a je teda případně zapotřebí ho vytvořit znovu, případně do systému znovu nahrát. Záchranou může být právě dokumentový koš, který poskytuje časovou prodlevu mezi smazáním toho dokumentu ze záložky dokumenty a jeho skutečným odstraněním přímo ze systému. Takže pokud omylem nějaký dokument smažete, tak máte 30 dnů na jeho obnovu. Ten dokumentový koš najdete v záložce dokumenty jak modré, tak oranžové lišty přímo pod tlačítkem koš v pravé horní části té stránky. S tím, že jak jsem zmiňovala, pokud nemáte Optimum Plus a nějaký dokument nebo více dokumentů smažete, tak o ty dokumenty v podstatě přijdete, to znamená, standardně dojde k okamžitému a nenávratnému odstranění těch souborů ze systému. Nicméně, pokud byste měli aktivní funkci nebo obecně aktivovaný balíček Optimum Plus, tak pod tím tlačítkem koš ty dokumenty najdete a budou tady evidovány po dobu dalších 30 dnů, ve kterých můžete případně ty dokumenty obnovit zpátky do záložky dokumenty. V tom dialogovém okně jednak uvidíte ty konkrétní dokumenty, včetně identifikátoru, včetně toho, kdy ten dokument smazal a je tu potom postupný odpočet, kolik dnů zbývá do smazání těch konkrétních dokumentů přímo úplně z toho systému. To znamená, tady už mi zbývá pouze nějakých 29 dnů, ale teď u těch aktuálních nových dokumentů, které jsem tam teď do toho koše odložila, tak mám samozřejmě tu nebo ten počet dnů těch 30. Pokud bych potřebovala,
tak samozřejmě můžu ten konkrétní dokument, pokud jsem ho například odstranila omylem, tak tlačítkem obnovit ho vrátit zpátky do záložky dokumenty, a nebo naopak, pokud třeba už rovnou zjistím, že některé dokumenty tam opravdu nepotřebuji mít, tak je můžu trvale smazat pomocí této tlačítka, trvale smazat vybrané. Tak, další funkcí, která je součástí toho balíčku Optimum Plus, je funkce interní kontakty. Ta funkce interní kontakty poskytuje rozhraní pro evidenci a správu kontaktů, které se netýkají konkrétního řízení, to znamená slouží hlavně pro evidenci kontaktů na různé soudní úředníky, na znalce, nebo třeba provedení nebo evidenci pracovních kontaktů na vaše kolegy z ostatních poboček, na účetní, nebo třeba pokud máte kontakty na konkrétní soudy nebo senáty, tak samozřejmě tady můžete evidovat přímo i kontakty na ty senáty. Ta funkce interní kontakty je schovaná, když se podíváte přímo na modrou horní lištu, tak přímo tady vedle tlačítka I je proklik do těch interních kontaktů. Takže pokud na něj kliknu, tak mi systém zobrazí všechny zadané kontakty buď to mnou, případně zadané kontakty mými kolegy. A ty kontakty jsou přístupné všem uživatelům dané licence, to znamená, že se nevytváříte adresář pouze pro sebe, ale v rámci spolupráce si ji vytváříte pro celou vaši kancelář. Vytvoření toho kontaktu je poměrně snadná záležitost. Pokud přímo dám tlačítko nový kontakt, tak do názvu můžu napsat požadovaný název. Můžu samozřejmě, pokud se jedná o konkrétní osobu, tak uvést konkrétní osobu. Můžu samozřejmě, pokud mám, tak uvést telefonní číslo, můžu uvést samozřejmě konkrétní e-mail, můžu uvést datovou schránku. Pro snadnější orientaci potom můžete ty konkrétní kontakty kategorizovat podle štítků. Pokud dám přímo tady tento symbol lupičky, tak otevřu dialogové okno, kde už nějaké štítky mám vytvořeny, takže stávající štítek můžu pouze označit, to znamená, tady někde schválně dám ten pražský štítek, dám tam štítek soudy. Pokud bych chtěla vytvořit nějaký nový štítek, tak můžu samozřejmě pomocí tlačítka nový štítek, ten štítek vytvořit. Můžu dopsat samozřejmě poznámku. Tak a pokud uložím, tak ten kontakt mám tady zaevidovaný. Každý kontakt můžu samozřejmě pomocí symbolu tužky upravovat, to znamená, pokud kliknu, tak tam můžu cokoliv dopsat, změnit, upravit, případně můžu kontakt smazat, pokud například už třeba pracovník soudu není zaměstnán a podobně, takže pomocí toho dialogového okna můžu pohodlně přímo evidovat a spravovat kontakty, které se netýkají konkrétních řízení, nicméně v rámci náplně vaší práce ty kontakty potřebujete mít někde centrálně evidovány. Další funkcí v rámci Optima Plus je funkce odeslané e-maily. Já už jsem tu záložku nebo tu funkci tady jednou v krátkosti zmínila, teď se na ní podíváme trošku podrobněji, protože bez ohledu na to, zda máte aktivní nebo případně balíček aktivní Optimum Plus nemáte, tak můžete ze systému odesílat e-maily. K tomu je zapotřebí mít nastavený odchozí e-mail. Ten odchozí e-mail si můžete nastavit na 2 místech, a to buď konkrétně v odkaze změna účtu, kde na kartičce základní údaje je přímo zase oddíl odchozí e-mailová komunikace. Tady byste si ten e-mail nastavili tehdy, pokud chcete mít odchozí e-mail přímo pouze pro sebe. Pokud ale například v rámci kanceláře zase používáte pro odesílání všichni společný e-mail, například info@insolvenčníkancelář.cz, tak je možné si tento společný e-mail nastavit přímo v záložce nastavení, podzáložka licence, a tady opět je oddíl nebo úsek odchozí e-mailová komunikace. To znamená, i bez Optima Plus můžete ze systému odesílat e-maily, ať už s přílohou nebo bez přílohy. Pokud byste ale, nebo respektive když teď se ještě podívám přímo do konkrétního řízení,
tak v případě, že ze systému odešlete konkrétní e-mail, tak v záložce dokumenty u toho konkrétního dokumentu se zobrazí zelená kulička a přímo pokud bych se podívala na události k tomu konkrétnímu dokumentu, tak je možné se postupně proklikat přímo i na ten samotný detail toho e-mailu. To znamená, jsem schopna tady vidět, kdo je odesílatel, příjemce, jsem schopna vidět přímo text zprávy, včetně případných příloh. Pokud byste měli ale aktivní balíček Optimum Plus, tak budete mít přímo aktivní také záložku odeslané e-maily jednak v oranžové liště a jednak záložku odeslané e-maily v modré liště. Ty odeslané e-maily v oranžové liště slouží k tomu, abyste se mohli podívat na všechny e-maily nebo přehled všech mailů, které jste doposud ze systému odeslali, a to buď to vy, nebo případně samozřejmě vaši kolegové, protože tento seznam je pro celou licenci. Takže pokud dám záložku odeslané e-maily v oranžové liště, tak tady uvidím všechny e-maily odeslané z této licence za celou dobu zpětně. To znamená, pokud byste si například ten balíček Optimum Plus aktivovali třeba za měsíc, tak i když ten balíček bude aktivovaný až za měsíc, tak tam ty e-maily uvidíte historicky zpětně, to znamená třeba e-maily, které jste odesílali půl roku zpětně a podobně. Ta tabulka s těmi e-maily nabízí takové ty standardní funkce, na které jste zvyklí z jiných částí systému, to znamená, můžu e-maily vyhledávat podle políčka hledat, můžu e-maily vyhledávat podle různých filtrů. Pokud se potřebuju podívat do detailu toho konkrétního e-mailu, tak můžu přímo kliknout na jeden z údajů odchozí e-mail, případně předmět, a systém opět zobrazí přímo v dialogovém okně informace o tom e-mailu. To znamená, vidím tady přehledně, co jsem kdy posílala komu, včetně nějakého textu zprávy, včetně nějaké přílohy. Ty e-maily jsou řazeny podle datumu odeslání, to znamená, že nahoře uvidíme vždycky ty nejaktuálněji odesílané e-maily s tím, že můžu samozřejmě řadit vzestupně, případně sestupně. A pokud bych se podívala přímo do konkrétního řízení, tak v záložce odeslané e-maily v modré liště uvidím zase ty e-maily, které se týkají tohoto konkrétního řízení. Pokud například tady u nějakého řízení nevidím přílohu, tak tady nebo odešlu e-mail bez přílohy, tak tady přímo ta příloha samozřejmě uváděna nebude, ale jak jsme si říkali na počátku toho dnešního webináře, je možné ze systému odesílat přímo e-maily bez přílohy a potom si je přiřadit do toho konkrétního řízení. Takže i tady potom uvidím samozřejmě v tom konkrétním řízení přehled těch konkrétních e-mailů, které se vztahují k danému řízení. Jinak samozřejmě v té záložce odeslané e-maily můžu přes tlačítko nový e-mail odesílat e-maily i rovnou odsud. To znamená, pokud kliknu, tak mi systém otevře standardní okno pro vytvoření toho e-mailu. Tak další a poslední funkcí v rámci toho balíčku Optimum Plus je modul chytrá korespondence. Ten modul chytrá korespondence se nachází pod záložkou korespondence, takže já tu schválně zvolím další řízení. Tak a půjdu rovnou do modulu korespondence. V druhé úrovni modulu korespondence je k dispozici podzáložka chytrá korespondence. Ta chytrá korespondence je potom k dispozici přímo i v korespondenci v oranžové liště a ta funkce nebo obecně modul chytrá korespondence obsahuje dvě speciální funkce, které vám můžou pomoci zautomatizovat a zjednodušit proces generování dokumentů právě skrze modul korespondence. Jsou tam dvě funkce, konkrétně funkce hromadná korespondence a funkce automatické generování korespondence. Ta funkce hromadná korespondence vám umožní nastavení hromadného generování vybraných vzorů korespondence. Při využití této funkce tak nebudete muset generovat každý typ vzoru zvlášť, ale v podstatě jedním kliknutím se vám automaticky vygenerují všechny nastavené vzory pro vybrané subjekty. Já už tady v rámci hromadné korespondence mám vytvořeny dva nějaké balíčky. Mám tu balíček součinnosti. Pokud se podívám přes ikonkruky upravit, tak tento můj balíček obsahuje výzvy na banky. Mám tu už rovnou vybráno několik konkrétních bank.
Mám tady potom různé pojišťovny, stavební spořitelny a podobně, s tím, že samozřejmě do toho balíčku můžu kdykoliv cokoliv přidat nebo naopak odebrat. A mám tu potom speciální balíček vyrozumění výzvy, kdy v tomto balíčku mám evidovány různé typy výzev nebo vyrozumění. Jsou to v podstatě vzory, u kterých předem není možné určit, zda, které a v jakém množství je budu pro konkrétní řízení generovat. Tím jsou například výzva číslo účtu věřitele nebo vyrozumění o popření všech těch 11 verzí. Je tam potom možné samozřejmě zařadit například výzvu na žalobu pohledávky, výzvu doplnění přihlášky a podobně. Pokud si potřebujete vytvořit nějaký nový balíček, tak tlačítkem plus si balíček pojmenujete, zařadíte si do něj konkrétní vzory a to potom generování nebo následné generování pak spočívá pouze v tom, že v každém řízení, protože tento balíček je potom k dispozici v každém řízení, pokud dám tlačítko generovat, tak systém zpracuje tento požadavek tak a do záložky dokumenty v tomto případě vytvořil x těch různých výzev na banky, pojišťovny, stavební spořitelny, prostě to, co mám v tom balíčku nastaveno. V rámci korespondence, jak jsem zmiňovala, nemusím generovat pouze tady ty různé výzvy na součinnosti a podobně, ale jsem schopná generovat právě i ty různé vzory, kterých předem nevím, zda je v tom daném řízení budu potřebovat, takže klidně si ji můžu, nebo ty vzory si je klidně můžu do toho balíčku zahrnout a systém potom sám za toho konkrétního řízení je schopen vyhodnotit, zda a v jakém rozsahu má ty konkrétní vzory generovat. Takže pokud například dám tlačítko generovat u těch vyrozumění a výzev, tak systém se podívá například do záložky subjekty, zda tam mám evidovány nějaké například subjekty bez bankovního účtu a pokud mám, tak pro ně vytvoří výzvu na sdělení čísla bankovního účtu věřitele. Je schopen mi sám automaticky vygenerovat adekvátní vyrozumění o popření nevykonatelné pohledávky, takže systém je schopen mi jedním kliknutím vygenerovat větší množství různých vzorů, ať už to jsou součinnosti nebo případné další dokumenty. Ta druhá funkce, automatické generování korespondence, spočívá v tom, že jste schopni si nastavit pravidlo pro automatické generování, to znamená, tomu systému řeknete buď to konkrétní datum, případně si nastavíte konkrétní termín, například to můžu třeba nastavit, aby mi ten systém 15 dnů po ukončení lhůty pro přihlášky vygeneroval buď to konkrétní vzor, anebo do toho automatického generování můžu samozřejmě zahrnout i ty balíčky, které jsem si vytvořila v rámci hromadné korespondence. To znamená, pokud bych tam v tomto případě například nastavila tady ty výzvy na součinnosti, tak mi systém 15 dnů po ukončení lhůty pro přihlášky tohoto konkrétního řízení sám automaticky ty všechny součinnosti vygeneruje. To znamená, nemusím ani chodit do záložky korespondence, tady klikat na nějaké tlačítko generovat, ale systém je schopen sám automaticky ve vámi stanovený termín v konkrétním řízení ty konkrétní dokumenty vygenerovat s tím, že je potom schopen vám o tom, nebo respektive zpracovat tady dát informaci, ať už formou e-mailu, formou notifikace, abyste viděli, že systém vám ty dané dokumenty daný den vygeneroval. Pokud vás ta chytrá korespondence zajímala podrobněji, tak přímo na Optimu máme v záložce nápověda v rámci videomanuálu krátký videomanuál o funkci této chytré korespondence, takže klidně se můžete v případě zájmu podívat. Tak, toto bylo představení funkcí, které jsou aktuálně součástí balíčku Optimu Plus, s tím, že samozřejmě máme v plánu do budoucna ten balíček Plus nadále rozšiřovat. V případě, že byste o balíček Plus, Optimum Plus měli zájem, tak je možné kontaktovat naše obchodní manažery, ať už e-mailem, telefonicky, nebo případně přes poptávkový formulář, který se vám otevře pokaždé, pokud kliknete na jakoukoliv tu funkci, která je spojená s Optimem Plus, kdy u těch záložek, které jsou spojeny s Optimem Plus, vidíte zámeček. To znamená, pokud bych
plusku neměla aktivní, tak tady třeba u těch odeslaných e-mailů uvidím symbol zámečku. Pokud kliknu, tak mi systém otevře dialogové okno se stručným popisem té funkce a hlavně s možností odeslat přímo poptávku na aktivaci toho balíčku Optimum Plus. U toho balíčku Optimum Plus není možné si aktivovat pouze vybrané konkrétní funkce. Vždycky zapotřebí si aktivovat, nebo vždycky v rámci aktivace máte potom k dispozici úplně všechny funkce, které jsou aktuálně součástí toho pluska. Tak, na závěr, jak jsem zmiňovala už na počátku toho webináře, bych vám ještě chtěla ukázat nadstavbový modul Hlídač práce. Tento modul není součástí balíčku Optimum Plus, jedná se o samostatný nadstavbový modul, který máte k dispozici už od loňského roku. Část zákazníků jej už využívá, nicméně chtěli bychom rozšířit povědomí o tom, že takovýto modul tam je a že jej máte případně možnost si aktivovat. Tento modul Hlídač práce, pokud půjdu do konkrétního řízení, kde tento modul mám aktivní, tak tento modul slouží k automatizovanému vyhledávání aktuálních pracovních nabídek vhodných pro dlužníka, čímž může napomáhat ke plnění povinností správce dohledu nad dlužníkem, který je stanoven vyhláškou, konkrétně paragrafem 15 vyhlášky 121 2019 sbírky. Ty pracovní nabídky nemusíte vyhledávat manuálně, stačí si jednorázově v požadovaném řízení zadat konkrétní parametry pro vyhledávání a systém následně sám provádí pravidelné hledání v nabídkách zveřejněných na portálu Ministerstva práce a sociálních věcí. Pokud samozřejmě najde nějaké adekvátní pracovní nabídky, které odpovídají konkrétním parametrům, tak vám přímo ty výsledky zobrazí v systému toho konkrétního dlužníka formou přehledné tabulky, dá vám o tom vědět, ať už formou e-mailu, případně notifikace, a je samozřejmě schopen vám přímo i vytvořit podklady pro dlužníka. To znamená, jste schopni přímo ze systému odeslat tu pracovní nabídku přímo dlužníkovi. Ten hlídač práce pro konkrétní řízení máte k dispozici v záložce základní, kdy jedna z těch kartiček je úplně poslední kartička v pořadí, a to konkrétně hlídač práce. V případě, že byste měli dlužníky manželský pár, tak samozřejmě každý z těch dlužníků bude mít samostatnou kartu hlídač práce sám pro sebe. Ta karta hlídač práce bude vždycky zobrazena u dlužníků nepodnikatelů, případně u dlužníků fyzických osob podnikatelů. A pomocí právě toho rozhraní na kartě jste schopni si nastavit hlídání nabídek práce. V první řadě si ten hlídač pro to konkrétní řízení aktivujete přímo v řádku hlídat pracovní nabídky. Já už tady mám aktivní, pokud bych ji aktivní neměla, tak si můžu samozřejmě pomocí přepínacího prvku nastavit. Je zapotřebí si nejprve definovat, kdy a co má ten systém hlídat. Není to nějak komplikované, skrze těch pár řádků si to všechno nastavíte. To znamená, nastavíte si, jak často má systém ty pracovní nabídky vyhledávat. To znamená, v nabídce máme možnost denně, to znamená každý den v ranních hodinách, týdně znamená jednou týdně, a to konkrétně v úterý, protože vycházíme z toho, že pracovní inzeráty jsou nejčastěji zveřejňovány v pondělí, tak ať máte možnost co nejširší nabídky těch pracovních míst. A varianta měsíčně znamená, že pracovní nabídky bude systém vyhledávat měsíčně, konkrétně první den daného měsíce. Pokud bych nastavila hodnotu nikdy, tak to znamená, že vypnete automatické vyhledávání. Můžu potom samozřejmě kdykoliv tu vyhledání nebo vyhledání pracovní nabídky podmínit tlačítkem vyhledání nabídky. Můžu si nastavit, jakou formou chci být upozorňována, pokud nějakou pracovní nabídku systém najde, buď to notifikací, mailem, případně obojím způsobem. Tu notifikaci, případně e-mail zasílá potom zpracovatel toho konkrétního řízení. Dále si v oddílku parametry vyhledávání nastavíte, co ten systém má vlastně vyhledávat. V řádku pozice buď můžu nechat žádnou pozici, to znamená, systém bude vyhledávat
úplně ve všech pracovních pozicích, a nebo pokud potřebuji definovat nějakou konkrétní pracovní nabídku, tak můžu přímo pomocí tohoto symbolu lupy, pokud kliknu, tak otevřu dialogové okno, ve kterém máte k dispozici číselník pracovních pozic přímo poskytnutý Ministerstvem práce a sociálních věcí. Pro snadnější vyhledávání jsou ty pracovní pozice zobrazeny ve formě struktury, to znamená, můžu postupně buď to proklikávat nebo rozklikávat, anebo můžu třeba najít konkrétní pozici. To znamená, můžu konkrétní nabídku označit, případně můžu označit celou sekci. Pokud takhle vyberu nějakou pracovní nabídku, tak samozřejmě můžu kdykoliv změnit nebo odebrat, to znamená přes symbol lupičky, pokud kliknu, tak můžu odkliknout nebo případně můžu změnit jiné pracovní pozice. V rámci řádku místo výkonu práce jsou uvedeny adresy toho dlužníka, které ten systém bere potom jako výchozí bod pro vyhledávání těch konkrétních pracovních pozic. Můžu si určit dojezdovou vzdálenost. Pokud nebudu mít vybranou žádnou pracovní pozici nebo žádnou konkrétní pozici, tak dojezdová vzdálenost je tam automaticky nastavena na 30 km. Můžu samozřejmě kdykoliv změnit tak, jak potřebuju. Můžu potom samozřejmě si vykliknout tady tento řádeček zahrnout místo výkonu práce. Pokud vykliknu, tak systém v rámci vyhledání vynechá ty nabídky práce, které mají jako místo výkonu práce uvedenou celou Českou republiku. Pokud bych chtěla ty parametry ještě více konkretizovat, tak můžu přes tlačítko přidat parametry vyhledávání, například specifikovat konkrétní obor, můžu si, a hodně zákazníků si tady například specifikuje konkrétní výši mzdy, můžu si zase tady doplnit různé omezení a podobně. Pokud tady nějakou hodnotu nastavím, tak je potom zapotřebí samozřejmě tlačítkem uložit si tyto doplňky tam uložit. Na základě těchto parametrů systém začne dle toho intervalu, jaký si nastavíte, tak lustrovat konkrétní pracovní nabídky na portále Ministerstva práce a sociálních věcí. Pokud nějakou nabídku vyhledá, tak přímo tu nabídku zobrazí tady v té tabulce u toho konkrétního dlužníka, plus vám samozřejmě pošle formou buď to e-mailu, případně notifikace podle toho, jak si nastavíte, tak informaci o tom, že byla nějaká pracovní nabídka nalezena. Systém tu notifikaci posílá i tehdy, pokud žádnou pracovní nabídku nenajde, abyste věděli, že ten systém neustále pracuje a že prostě v tomto daném intervalu bohužel nic nenašel. Jinak potom v té tabulce můžete celkem intuitivně, pokud přímo kliknu na pracovní pozici, tak uvidím tu konkrétní pracovní nabídku. Mám tu přímo třeba i proklik na přímo ty oficiální stránky ministerstva s tou konkrétní pracovní nabídkou. Tak mám tu přímo i pracoviště, mám tu dokonce schovanou přímo i mapu, takže pokud bych se chtěla podívat na cestu, tak systém přímo zobrazí na mapě od bydliště do adresy toho zaměstnání cestu. Můžu to úplně ve spod potom využívat pole interní poznámka. Interní poznámka se nikam nepropisuje, slouží čistě pro vaše poznámky, vaše doplnění. Pokud bych chtěla, tak můžu rovnou odsud tu pracovní nabídku uložit do záložky dokumenty, nebo ji můžu rovnou dlužníkovi odeslat, a to buď formou e-mailu, nebo třeba datovou schránkou, pokud ten dlužník má tu datovku k dispozici. Navíc pokud se vrátím přímo na tu nabídku těch pracovních nabídek, tak tady můžu vyhledávat, můžu si vyexportovat do Excelu, taková ta klasická běžná činnost, kterou znáte z tabulek toho systému. Vidím tady, kdy ta pracovní nabídka byla vložena, pokud tam byla třeba nějaká změna. I tady mám opět proklik přímo na mapy. Mám tu potom informaci o tom, zda jsem tu nabídku tomu dlužníkovi zaslala. Jsem schopna si vytvořit celkem snadno úřední záznam s informací o tom, že jsem dlužníkovi tu danou pracovní nabídku zaslala. A takhle postupně vám ten systém tady bude ty pracovní nabídky podle těch vašich parametrů vyhledávat. Můžu s těmi pracovními nabídkami potom pracovat i hromadně, to znamená, klidně si můžu třeba těch pracovních nabídek označit větší množství.
a můžu si je hromadně uložit do záložky dokumenty, případně si je můžu do záložky dokumenty také uložit a rovnou tomu dlužníkovi odeslat v rámci třeba jednoho e-mailu. To znamená, pokud systém najde více nabídek, tak jsem schopna je hromadně tomu dlužníkovi odeslat. Potom ten systém tady zobrazuje informace o tom, kolik proběhlo v daném řízení vyhledávání, s jakými výsledky a zase ty tabulky si můžete exportovat do Excelu, případně PDF jako takový nějaký doklad o tom, že opravdu nějakou snahu pro vyhledání práce tomu dlužníkovi vyvíjíte. Jinak potom ten hlídač práce máte k dispozici i přímo v oranžovém listě. To znamená, pokud se podíváte přímo na záložku insolvenční případy, tak v druhé úrovni úplně na konci je podzáložka hlídač práce a tady máte k dispozici seznam všech případů, u nichž máte ten hlídač aktivní. To znamená, tady potom zase přehledně uvidíte seznam těch dlužníků, kde hlídač práce máte aktivní a kde ten hlídač nějaké pracovní nabídky případně vyhledal. Jinak tady ten hlídač práce máte možnost využít v rámci zkoušky zdarma, a to konkrétně na jedno vybrané řízení. To znamená, pokud si v jednom řízení ten hlídač práce aktivujete, tak můžete vyzkoušet, jak ten hlídač práce funguje. Jinak v případě, kdyby byl zájem o ten hlídač práce, tak zase poprosím kontaktovat naše obchodní zástupce, kteří jsou schopni dále na toto téma komunikovat. Jinak taková ještě pomůcka k tomu hlídači práce. Jsem schopna si přímo v té úplně hlavní nabídce insolvenčních případů aktivovat sloupeček poslední vyhledávání, kdy mi ten systém bude zobrazovat, který den jsem u těch konkrétních dlužníků prováděla, nebo ten systém sám automaticky provedl vyhledávání těch adekvátních pracovních nabídek. Tak, to bylo i k hlídači práci všechno. Jak jsem zmiňovala, v případě, že byste měli zájem o ten balíček Optimum Plus, případně i o ten hlídač práce, tak je zapotřebí kontaktovat naše obchodní zástupce. Jinak ty balíčky spolu nesouvisí, to znamená, klidně můžete mít aktivní balíček Optimum Plus a hlídač práce aktivní mít nemusíte, nebo naopak, pokud vás oslovil hlídač práce, tak si klidně můžete aktivovat hlídač práce a nemusíte mít aktivní balíček Optimum Plus. A jak říkám, tyto modulky spolu nesouvisí, jsou každý samostatný. Z mé strany je to pro dnešní den vše. Ráda bych vám poděkovala za váš čas. Děkuji za vaši pozornost. Přeji vám příjemný den a budu se těšit na další setkání, ať už na našich systémových školeních nebo na třeba nějakém dalším budoucím webináři. Takže ještě jednou děkuji za pozornost a přeji vám příjemný den.